Ahoj, přišel jsem zrovna ze školy, měl jsme tělocvik, proto jsem ještě trochu takový rozří, uřícený. Každopádně je tady nový patch notes a ten musím vydat co nejdříve. Záměrně ukazuje 15.22 a už by prostě to, za chvilku to vydám. Dneska to, bude, dneska to musím si co nejrychlejší, protože nemám tolik času. A Zkusím vám, to, zkusím vám to, co nejrychlejiš také popsat a už by to mělo být teda live na serverech jako vždycky, když tady to video dělám, je 19 hodin po tom, co udělali tady, tu, tady ten vlastně seznam toho, co se změnilo. Když jsem řekl na to, co všechno zlepšili, Bilgewater paráda, potřeba zaun. Jako nehrálo se to potřeba, strategisti, to byly hodně špatný augmenty na strategisty, to je taky docela potřeba, ale, na, ale dva strategisti byly dost silný, to se hodně často hrálo, jak jsme si to bude spíš na vyšších, uh, vyšších těch věcech. Šury má... ty vole, ne. To nebavujte, kurva. Darius potřeba Gangplank. Mm. Okay. Oriana, to je potřeba. Talia, co? Milio. Mm. A i předtím bylo, jako, byla, to, byla to v pohodě postavička. Karma, to bylo potřeba Rexai, OK, tak třeba bude Rexai Carry zase, zase alive, Nautilus, mm, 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 OK, Deset Augments buffed, OK, Noxus Augment buffed, to je hodně zajímavý, Adjusted, chogin, chogin bude adjusted, což je fajn, takže třeba konečně přestane být OP. Aatrox, OK. A adaptivní Hama, jasně, všechno, všechno chápu. Nerfly, rougy, to je potřeba, Ioniu, to je potřeba, Vanquishery, to je potřeba, Zayu, to je potřeba! Je, yeah. ešku, no jo, Gravese, jo, Cassiope, jo! Soraku, ano. A Nerfly taky, Binary Airdrop Nerfly by the way, OK. Na to se podíváme, to je sejímavý, a Guardbreaker! Já jsem vůbec ani nevšiml toho, že ten item by byl nějak jako víc používaný než ostatní, takže to je velmi zajímavé. A reworkly Multicastery, Sonyu a Fioru. Fiora, rework, to nevím jestli bylo potřeba, jestli reworkly k horšímu, tak Fiora bude jako ještě méně hraná, no pak jsou tady nějaký, no, je tady update, že v normálkách jste schopni hitnout nějaký spojený, spojený augmenty, jako například Scuddle Paddle a JC's Workshop, ať ty hry jsou víc extrémnější, což znamená, že teďka vypukne vlna ještě víc těch lidí, který prostě udělá jakože uuuu, Freestar Legenda, woo, a další, a další, a další, ty lidi, jak to do vás, ten Ryan, Ryan TFT, nebo jak se to jmenuje, jak to tady do vás zprava zleva a i dávají, tak ještě očekávejte, že tyhle ty lidi budou ještě víc jako častěji ukazovat nějaký hry z normálek, prostě, nevím, lítají tam ty hvězdičky, kdo lidem se to asi líbí, chápu, takže budou teda takhle spojený augment, teda spojený portály do dvou, prosím, což je kurva úpí, když tady máte JSE Jace, Jace a Scarlet to je jako šílenost. A jdeme rovnou na změny, takže máme tady teda large changes, s tím začínáme, takže bank, máme tady teda traity. Takže build unchanged, but for a reference. A, ah, ok. Takže pro 3 Boltwritu to bylo v pohodě, ale 5 Boltwrů o něco lepší, 7 taky a 9 devět, taky. 9 devět Boltwrů bylo aj předtím silný, takže se hit na 9 Boltwrů GG. A jo, aha, 7 Boltwrů nezměnili. Co? Takže oni změnili jenom 5 Boltwrů a to o 20 a 5 Rework to multicaster ze dvou a ze čtyřech, jsou teďka 2 3 4 to je krásný, takže vy jste schopný to, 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 tam je třeba bez, bez Sony, nebo takhle, když prostě, no prostě jste zatím schopný si tam mít třeba tři multicastry a pořádnou frontlinku než dva, anebo pak rovnou zase čtyři, což je absolutní paráda, jako multicastry budou hodně hraný, multicaster 2, Rational time, reduced effectiveness, OK, co? Jo, takže ty casty budou vždycky jenom dvakrát. Ježíš, takže multicastři budou kástit dvakrát, ale budou mít menš, budou mít uh, méně zredukovanou efektivitu ty další, což je hodně šílený, což znamená, že Talia bude méně kapovat. OK, boys, OK, tak to mě hodně zajímá, jak bude moc hraná Talia, proto jí zlepšili, už to chápu. Ione Emblem, bonus attack speed z 33% na 25%. Oh, let's go. Rogue Bleed Damage 60% na 55%. Ano, Shurma Assassin Bonus 02050 50, 90, 0, 30, 60, 111. 11. OK, boys, tak, jako te, tak tady zase, zase duo Cassiopeia, Cassiopeia a Renekton byly, byly o něco zlepšený, jako a je na těch dvou šurmách a přitom mi přišlo, jako, že ty dvě šurmy byly, jako, byly docela v pohodě, ale to OK. Vanquisher, bonus, crit, chains, uh, máme tady z 15, 30, 35 a 75 na 15, 35 a 55, protože bylo velmi jednoduché hitnout 6 Vanquisherů. OK, takže tady uvidíme menší úpravy ve strategii při hraní Vanquisherů, což bude velmi zajímavé. Ježiš, já tady mám ještě písek na ruce, ne, já jsem skákal do písku, 4,79, možná jste někdo lepší. Tak, uh, Vanquisher, blablabla, a že jsme házeli dneska kouli, a to jsem hodil 8,90 normálně, paráda, 10 cm od jedničky, Nevadí. Zaun Adaptive Implant Bonus APAD omnivamp na z 30 na 35%. Zaun Shimmer Injector Over, o, Overcharged Heal z 80% na 100%. O něco málo, prostě zlepšili všechny ty Zaun Módy. Uh, Unstable Chem Tank HP Bonus z 30% na 40%. OK. <laughs> Virulent Bioware Overcharged Damage Overuse Time 30, 3,5% max HP na 4% max HP, Takže aj, ty, to, oni to všechno fakt zlepšili, každý ten, každý ten mod Zaun, uh, zaun Robotic Arm Overcharge Bug Fix Now deals pre-mitigation primi, through damage This is a OK, takže je to prostě zlepšený Je to prostě zlepšený, robotická, robotická ruka, napsala to tady pro lidi, kteří tak nějak se tady zamotali jako já velmi pravděpodobně, Unis van Chow Feast on Kill z 30, 35 až 40 na 35. OK. To je hodně zajímavý. Takže v jungle, jestli Chow bude teďka hodně hrany, jestli vám padne jako první čemp v jungle, jestli tam stihne, stihne dát i ten první chramst a když začínáte s čouem, tak velmi doporučuju se ho, dám, ho, tam dát jako samozřejmě někam doprostředka, jo, a zkoušet ho nakrmit a dát mu alespoň 100, no to je 90, 105, 105, HPček navíc ze začátku, což bude možný v džungli, takže jako velmi dobrý. Samozřejmě ho tam dá, dávejte vždycky čoua a pak doprava dolů dávejte a doleva dolů dávejte nějaký milý čempy, který nedávají skoro žádný damage nebo klidně dalšího čouva, to je jedno. Každopádně teďka bude mít rychlejší snowball ze začátku, protože de facto se bude chrám stát, jako když by bylo jenom na levelu 2. Ale to je upgrade samozřejmě, pokud je na One Staru, no. Takže to je asi jediný scénář, ve kterém se dokážu představit, že by fungoval pořádně, anebo s Wooden i Štálem stále bude fungovat dost dobře, protože prostě to spolu kolaboruje úplně krásně a bude se hýlovat každou vteřinou, což je hodně... Ne, nebude se hýlovat, tam je, tam je HPčka navíc a nevím, co tam je... Jo, vlastně taky hýl. Hýla HPčka navíc každým kolem o 40. S tím Uden i štálem. Graves Smoke Grenade Damage 220-220-230 na 200-200-205. Proč se hrál Graves van kosta z těch všech rougů jako nejčastější, proč to bylo prostě nejlepší? Jednak, když, když někdo jiný to nejel, a když nám to popadlo do začátku, tak to bylo prostě strašně jednoduché po, po, poskládat. Byla to levná unita a bylo to jako nesmysl silný a teďka prostě ho zhoršili, takže to je, to je, to je strašně fajn. Oriana Attack Speed z 0,7 na 0,75, to je na místě ano. Oriana Attack Damage ze 40 na 35, OK. Oriana Max Mana Buff z 30 na 80 na 20 na 70, takže Oriana bude teďka ještě více v roli supporta, bude mít rychlejší Attack Speed a bude častěji shieldit. A to je parádní. Tak, Unit tier Talia Seismic Show Damage 180, 270, 410 na 200, 300 a 450. Takže Talia dostala brutální buff po tom, co může mít jenom ty dva multicasty. OK. Talia Seismic Show v Passive Boulder Damage 110, 160, 240 na 120, 180 a 270. OK. Takže ji dost, dost jako extrémně zlepšili. Tak, set max mana nerv. oh, 40, 40 90 na 60, 110. Takže to znamená, že mu přidali 20 do základní many, ale zároveň každý jeho cast bude o 20 prostě pomalejší, což je dost uh, nemilý, jako to je, to, je, to je fakt hodně špatný, to je hodně velká rána pro bossa. A set Ionia bonus health z 200 na 180 tier 3 Unity. Darius Noxion guillotine AD ratio z 300% na 350% a tak damage je OK. Takže Dariuse možná zase uvidíme s itemama, teďka tam byl prostě buď jste itemovali Samiru s itemama, který by se jakž takž hodili na Dariuse, anebo prostě jste itemovali pak zase už rovnou toho Mordekaisera, který sice potřeboval na ty power itemy, ale i tak prostě ten Darius tam neměl vůbec žádný místo, to se vůbec nepoužívalo jako item holder not bad pro pro nějaký ty Vanquishery Ionu, když jste ho tam měli na dvojce a neměl jste nic moc jiného, ale třeba ho uvidíme teďka v světle, což na, Češ, na, na, což se docela těším. Nautilus Max Mana Buff 80-160 na 60 na, sto, na, 140, což je fajn, takže teďka bude úplně skvělý support, stihne vykástit i vícekrát za, za fight. Takže na auto si teďka budete vídat o něco častěji. Uh, bonus, resistance, aplification, amplification, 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 aplikace, ale z 30% na 35%. New Rexize Byte Marker will now persist until the end of combat instead of being consumed. OK, takže nějak je něco prostě lepší, tak k <laughs> tomu nic bohužel neřeknu. Rexai Spurious Byte AD Ratio 220-290-300 na 250-250-255. OK. Rexai Marked Byte True Damage AD Ratio ze 100, 135, 145 a 150 na 190, 195 a 200, což znamená, že když už ona někoho omarkuje a se to jí schopkou speciální, tak pak bude dávat ještě větší, ještě větší damage, když už bude jakoby marklý. A to je, to by fajn, a je to, je to by the way mezi bufflejma a unitama prostě, takže tady to spíší zlepšilo než zhoršili, ale bohužel já to nechápu, takže vám k tomu nic moc víc neřeknu, to mě mrzí. Sonya ability power, ee, uh, ability now deals 33% less damage, OK, to each unit hit, co? Takže bude prostě dealovat o 33% min damage. Ale! Attack speed, uh, co? Attack speed se jí zvětší po tom, co Uh, prostě bude mít attack speed zvětšený po celý kombat a ne po pět vteřin, asi po castu schopky, já nevím přímě, co dělá ta její schopka. Sonja Crescendo will always hit allies on her left and right. Uh, use this you now do not have to awkwardly position your carries in front of her. OK, takže, takže Sonja, actualitový abilitkou nějakým způsobem Jo, ona buffovala, supportila ty čempy, který, který byl přední, ní, prostě který zasáhla tvojí schopkou. A teďka, teďka to nejenom, že vydrží na pět vteřin, a vydrží to dokonce v kombatu, ale bude to, bude to jakože menší, menší ten, uh, menším procentem. A... <laughs> A vždycky bude hitovat. Teďka bude hot, hitovat v hodně ty ty přátelé, což je fajn. A Sonia Kreschen do damage. 105, 155, 255 na 180, 270 a 440. OK. Sonia Starking starting mana buff 40 90 na 35 90. Uvidíme, co s tím těmi vymysleli vymysleli v NA nebo v Koreji. Hodně se na to těším budu to sledovat a když tak, když tak v dalším videu o tom, jak je Sonia vlastně silná nebo vůbec, já upřímně totiž fakt nevím, fakt nevím, jestli to je, jestli to je jako nějaký nějaký jako zlepšení nebo co to, co to vůbec jako je, je to prostě brutální rework a Nemám zatím knowledge takový, abych vám dokázal říct, vlastně, jestli teďka bude víc používaná nebo ne, ale myslím si, že definitivně lidi se Sonyou teďka budou zkoušet nějaký nový buildy, protože zase, než se to objeví, co je vlastně dobrý, co není, tak si myslím, že když tam někdo bude mít hezký direction z začátku, tak to měla rád na Sonyu navede. Každopádně a tak Damage z 60 na 65, OK. To, to se docela hodí, takže Aphelios teďka bude více používaný, a i předtím byl v pohodě, když jste to jeli s Gunnerama, takže to se docela jako těším na ty kompozice, které tam budou a zase ganéři budou trošičku víc meta. Fiora is no longer untargetable during blade vaults and now she takes 30% less damage while vaulting instead. Co? Takže Fiora předtím, když ona dělá tu její speciálku, tak jste jí nemohli dávat damage a teďka bude dostávat 30% menší damage, ale budete jí moc dávat prostě, budete jí moc, moc furt hitovat. Ať, ať, bude mít ultimátku aktivovanou, tak uh, i, kdy, i kdyby ji prostě měla uh, aktivovanou, tak bude brát jenom o 30% míň damage a půj, vlastně nějaký můžete hitovat, což je ho hodně zajímavý. Fiora Max Mana Buff 70-160 na 70-140, ok, takže bude kástit rychleji. A Fiora Blade Waltz AD ratio ze 140, 140, 240 na 160, 160, 240. Takže co tady můžeme očekávat? Můžeme očekávat nějaký flipy itemů pro to, aby, aby, víc vydržela, aby, aby... Ale jako actual má tam ten Titans Resolve a má tam BT a pak tam má tu, ten její regulární item, který tam má, má tam Staraka samozřejmě Radiant od Demacie tak uvidíme, jestli budou nějaké změny v těch itemech, které tam jsou. Actually, actually se na to docela těším, jako to mě zajímá, co vymyslej, co mi mysleli pro hráči s tímhle. Atrox Darking Bonus Health z 350 na 250. Oh, Atrox Armor a Magic Resist z 60 na 70. OK. Atrox World Enter AD Ratio 275, 275, 2500 na 290, 300 a 2500, což znamená, že bude Atrox sám o sobě silnější. Hmm. Ale zase bude dávat o 10 HPček míň tomu čempovi, na kterým bude. Takže uvidíme definitivně taky Atroxe, častěji s nějakým itemama, nebo pravděpodobně s nějakým Titans Resolve a s nějakým, s nějakým často se bude ukazovat Gangplank, uh, OK, takže když Gangplank nechcípne, nebo když Gangplank chcípne, tak jeho abilitka tak či tak prostě pojede dál a hitne Protože předtím, když hitnul, tak ta abilitka se prostě neudělá OK, takže to je fajn. Uh, the boat will now always crash, crash ne, Crash Bandicoot, Crash, Crash Bandicoot, to mám Crash. Dobrý. Uh, if it hasn't hit an enemy after 2.25 seconds. OK, takže občas ta, ta loď prostě jela, vole, nehitovala neustále ten target, tak teďka za 20-25 vteřiny prostě to vždycky vybuchne, jako. Takže to je hodně zajímavý. Vždycky narazí. Hammerdinger Refractor Beam Number of Beams 335 vždycky na tři. Co do píči. Kamo, co? OK, ale Heimerdinger, He He Refractor Beam, Damage Amplification 10, 30, 30 na 10, 40, 80. Což je zajímavý. Bude to hraný? Teďka to, teďka to bylo jako sakovalo, by the way, tady to. A já jsem si myslel, že to jenom zhoršili a že tady už je pak zase další mod nějaký. Jo, ale. A? To, to, to Beam by the way je úplně, useless, to nikdo nepoužívá prostě, ale teďka uvidíme, jestli to bude lepší no, jako docela to, tady, docela to tady, pozměnili a bude to dávat o něco větší damage a myslím si, že to prostě kurně nestačí, jako. <laughs> Takže zvýšil Adrenaline Rush, nějaký Juggernautí, juggernautí Augment, který měl průměrnou pozici 6.00, zajímavé. Binary airdrop no longer grants an item component OK, takže binary airdrop bude bude mít prostě, o půl, o půl komponentu bude dávat míň jako ale pořád bude stejně dobrý, OK to mi zní fair, to mi zní hodně fair, protože tady to mělo taky průměrný, průměrnou pozici ve šterkách. a jako když když vy kliknete tlačítkem jednou a už máte automaticky prostě gainnutý LPčka jako ty vole, kolik vám to dá LPček, to, že to je prostě fakt jako třeba 9 LPček navíc jako v průměru, to, že kliknete na augment, tak to je hodně zajímavý, jako, že prostě tam máte už jako hodně, hodně jasnou, jasnou cestu k té top 40, takže si myslím, že to je jako hodně, hodně fajn. Build different health, takže build different o něco zlepšili, nice, to je paráda, jak, jak gold, tak i prismatic. Caretaker's ally now grants one copy of the two cost immediately. Oh, OK. Defensive dash, challenger, shield. taky zlepšený, takže defensive dash to taky mělo nějaký průměrný, průměrnou pozici 3,70, nemají co prostě, takže je fajn, že to zlepšilo, to bylo jako docela potřeba, to zase naopak jako <laughs> vykliknete a z ničeho nic se vám průměrný placement na konci hry z horšího 1,2 kámo <laughs> imagine Ech, uh -huh. from the fallen and AP, oh, co? Gifts from the Fallen ještě zhoršili AD and AP per stack, z 4, že, z 4 na 3, to mělo 4,20 průměrnou pozice, bylo jako docela už v pohodě, jenom jako se to hrálo prostě s, s nějakýma kompozicema jenom v jistých situacích, kdy jste na to jako měli zrovna, zrovna jako angle, ale ok. Lucky, Lucky Gloves, Gloves ze 3 na 2, co? New Lucky Gloves plus Edit... For free two and for two gives free gloves. Ok, takže na začátek to dává jenom dvě glavky a pak to dává tři glavky na tři dvojce a čtyři dvojce, ok. Asi v pohodě, no. Jako, no to bylo hodně, hodně oblíbený. Jako, zase zpátky jít na ty dvě glavky, ty vole, fů. Money, money, money turns ze čtyř na tří. Ale money, money, money turns ze... Jo, bys taky. Ok, a to nebylo nějak moc dobrý, to bylo prostě, money, money, money bylo jenom, bylo ten augment, hero augment pro toho, pro tam a ne, asi jo, no, to nevím proč zhoršili, ale OK. tak asi hold prostě, to musím pochopit. It pays to learn experience z 20 na 24, takže uvidíte zase Azol hráče, jak vylezou z díry a zkusí znova hrát Azol a podle mě to je úplně useless, ten, ten ta legenda, ale... Teďka po tady tom, když se na to podívají Azov hráči, tak si řeknou Jo, to, je, to jsou ty 4 XPčka, které mi, které mi celou dobu chyběly A začnou to hrát Trochu si říct, že pár lidí z vás je kouká na tady to video Tam ono stačí hodně málo, hodně malinkatý rozdíl k tomu, abyste zvádli už outcapnout na více ty vaše soupeře A dá se to hrát Jenom prostě nejsem toho moc velkým fanouškem, což vidíte v mém hlase Což ale neznamená, že to, že vás tady v tom jako nepodpořím že to, že to není plán, který prostě může být. Asi je, jenom jsem prostě zahořklý. <laughs> Perfect repetition, AP per cast z 6 na 9, co hodí do prdele. Co? Perfect, perfected repetition, kámo, absolutně OP. To je to, že když vaši multicastři castnou, tak, z, tak dostanou 6 ability power. A to se může stakovat někde až do 50, nebo prostě jakože dohodně no tak teďka budou dosáhnout 9 za to, takže rychleji rychlej si to outcapnou úplně na max a doporučuju tohleto plus LDP, to je to stejný, to pak funguje de facto jako ganeři, protože tam máte dva ganery, který scalej, který každou ranou mají další, další, větší, větší ten attack damage a ještě si to zároveň shareují s tím druhým, který, na kterém máte LDPčko, absolutně brutální kombinace. Petrice čekl base damage amp z 15% na 12%, Demácia nebyla tak dobrá, ale s tím tím se to jako dalo hrát tak teďka už se asi nebude hrát, jakože vůbec. vůbec. Sure, asi has been permanently disabled. Takže zase to zhorší, zase to dali prostě pryč, šure se to je to, jak tam hit, uh, střílo ten, disk ten disk napravo. Tactician Tools, uh, Additional Grounds, One Component Anvil. OK, takže namísto tu, tu dostanete dostane ještě k tomu i komponent OK, Total Domination Nox, Base, Execute, Freeze, Hold, z 30% na 5%, fuck to mělo hezkou průměrnou pozici, ale to bylo asi jenom tím, že Noxusy jsou blbouzdorný a jednoduchý. A měl jsem to zase nastavený špatně, čili. Vampiric Blades, Rogue, Omnivamp, 20% na 15%, OK, itemy. Tady to je by the way, potřeba tady ten Vampiric, Rogue, jsou Omnivamp věci. Adaptive Helm, Frontline Bonus 35, Armor a Magic Resist na 35, Armor a Magic Resist, gain one mana when struck by an attack. OK, a ještě budou dostat jednu manu, když na někdo zautočí, což je cool a Svein teďka z tady toho třeba bude mnohem víc benefitovat, takže to, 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 mě, to mě, zajímá, nebo třeba Tarik, jako, nebo Shen taky, jako všech, všichni, všichni toho ty čempové tady toho budou jako parádně benefitovat, to, to je, krásný. Takže to je zlepšení o trošičku a Guardbreaker Breaker Attack Speed z 25% na 20%. Pak jsou tady ještě nějaký, nějaký malé změny, na které už bohužel nemám čas. Takže na malé změny se dneska nekouknem. Každopádně nebojte se napsat do komentářů, kde byste chtěli nějaký doplnění o nějaký můj názor. Mela vám tam odpovím, odpovídám zatím všem. Zatím ještě nejsem slony, zatím ještě nemám ty miliony. To jednou přijde, kamaráde, to se prostě tomu nevyhnu, protože mám neskutečný talent. Každopádně. Kdyby něco napište, poradím nebo prokonzultuju, kdyby někdo s něčím nesouhlasil, klidně to dejte taky do komentářů, jestli to někdo hrál jiným způsobem a neuvidíte se v tom, napište to tam, třeba se s někým sejdete v těch komentářích, kdo to vidí stejně jako vy a třeba, třeba někomu bude přicházet ta vaše věc jako lepší, takže definitivně se nebojte zapojovat a mějte se hezky, odběr, připojte se na Discord, dojděte večer, každý večer na stream a jo, mějte se hezky, já myslím, čau čau.